Cože? Partnerček. No. Jako, že ho hlídáš, no jasný. On hlídá mě, já hlídám jeho. No, to nevím, teda co je lepší. Nehlídám. Vidím ty tvoje boty. Perfektní. Díky. Perfektní. Tím to končí. Tak. Partnerství máme za sebou. Ne, neměři. Kačo, to stopnu. připáš. Startuj mu to. 3, 2, 1, teď. Ale dělej, Ty 30 sekund už. Aha. Každý je velký tak, jak vyrost. Mějte se. Dejte se vy. Točím. Tohle to tam učitel Vrška 20 dní. Ale, Hermáne. Nevysiluj se mluvení. Ne, Martine, já to mám tady špatně hotový, drž to, vázaný, drž se pořádně. Mě vůbec nejezdíš. No nejistím tě, vůbec. Hlavně nepadej. 2 děti a vdova. Tady nic není. No, hledej šmudlo. To je dobře. Pojď. To vás nechce na hamby. Kolik mám? 57. Aha. Kdo vylez za 49? Ale jistíš mě? Jo, jistím. Teda. Jo. Ty se tručkou. Dej si rohy, tak Chceš to poslat k cenzuře nebo rovnou na YouTube? Můžeš si to někam dát. Tě nahlásím.